Myslíš, že už se to všechno ztratilo? Ten pocit, kdy jsi věděl, že se něco stane. A ono se to opravdu stalo. Proč mě trápíš? Ty nevíš, chudáčku, co to je být šťastný. Obleču si hnědé šaty na znamení smutku. Bojíš se smrti? Dal bych si teplé kakao. Nestojím ani za jedinou souvislou větu. Dal bych si teplé kakao. Sex je směšná věc. Ty ptáci se tu umlátí. Řekni mi aspoň, že někdy se to stane. Zabiješ i mě? Nic. Bože můj, nic. Ale tohle je vaše věc. To se mě netýká.